Čaute lidi, dneska je čtvrtek. Jo, jo. Zabitá, my jsme spali, šli spát. No, v jednu hodinu asi, že? Mám ukresovat po městě, jste viděli. Jsme tady všechno nabalené. Jo, jo, jo. Venku je úplně krásné počasí, letní. No, teď takové, takové přímo atmosféra. Teď jsem se díval na počasí, ještě že jeme pryč, tady máme 20 stupňů dešť. No. Taková jako přímo atmosféra je. Nevím, hledej, už hledej. Už neboj. Takže my jim nabalit nějaké sendviče, takové věci posnídáme, dobalíme elektroniku ještě a takové věci. Pro Endu ještě stahuju do tabletu nějaké pohádky a takové věci. Jo, a kolik je? 8.23, no, bych chtěl maximálně do 10 vyjet, no. Máme to 7. Musíme ještě po cestě se stavit do Decathlonu. Tak to dřív ještě musíme vyjet. No, to musíme dřív vyjet. Jo, jo, jo. Musíme vyjet dřív, protože to je 7 hodin cesty teďka. Já vím. No. Se dodat do kupy. Ať tam nepřijede mě. A jedeme do Varaždína. Dáme si kafe po cestě? Jo, asi jdem po cestě, no. Takže my se jdeme chystat a dnešním dnem začíná maraton videí. Chorvatsku budeme tačit každý den a budeme tam asi trošku díl ještě v tom Chorvatsku, Evi, že? Budeme tam trošku díl, asi možná 15 dní, 16 dní uvidíme ještě. Takže vás budeme informovat, takže budeme stříhat, až se bude z počítače kouřit. No, takže my se jdeme chystat teda. No? Prosím tě, dej granulky, jo? A... Tak, taťko, jdeš nakládat? Venku zima jak hrom, jo? Papej, no, papej. Tak to nahoře, já ti donesu ty věci. Další. Nějaká tráva, ty. Jo, to Venca tady nanosila. Tak. Další taška. Ještě máme dědu řadí s Jondou. Tak, tady další tašky. Tady další tašky. Ještě ty svačiny musím zbalit. To je Jondo, máš tady ještě ten džus, jo? Tak. Lednička, to. Podám tady Míšovi. Masakr. Jsem ještě zbalila boty, tím, že mám všechno. Prčíme. Tak my vyrážíme. Čau, dědo. Díky, čau. Jo, počkej, já se ještě podívám. Klíček tu máš? Jo, klíček tu máš, dobré. Dobré. To radši, aby náhodou. Vendio, tak čus, bus. Ty bys jela s náma, že Venco, ty bys chytala ryby. No. Vidíme za 14 dnů. Však Sara jezdila tím s Venkem, že? Zenka, do Chorvatska, jak jsme byli. Jo, jo. Dědo. No. Čau. Tak. Za chvíli bude v autě, tak si za to půjď v autě. Ale není, tobě je zima, Evi, jak to, že mu je zima? Voni je zima. Jo, voni. Dobré, jde tam. Co? Teploměr máte? Máme. Jo. No. Jak přijedeš, tak uděláme novou, jo? Jak? Joni, pojď už si sejde, pojď si posadit už. Tady bude tvoje království teďka. Není ti zima? Jo, není ti zima? Tak, to je tvoje království, jo? Zalepíme to, ještě se stavíme do obchodu, pak to zalepíme. Hele, dívejte, kde Vendulka lozí. Ona vylezla tam nahoru a dívá se z okna. Jenom koupuje boty a jedem. Víš, kde ona je. Ona je hospoda s tam na ten. Jo, jo. Ona tež vleze, kde se dá. Radši ať tak lozí, než aby hrabala na zahradě. Koupíme boty, jo. Ano, jenom no. Tak kamo, tak se opatruj, jo. Čau. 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 Give me five. Čau. Tak čau. A pozdravíš žraloky, jo? Jsou tam prý teďkom, jo? Tak ahoj. Čau. A šťastnou cestu. Čau. Čau. Tak my jsme vyjeli konečně, trošku později. Jsme ještě museli oblítat nějaké věci a ještě jsme prostě
nestihli, nebo ne, že nestihli, nesehnala jsem Jondovi boty do vody, protože prostě on neobleče ty normální, protože má vysoký nárt. Já jsem koupili takové Tesku prostě jenom gumové sandálky, tak prostě když tak koupíme tam. Ale hektické, dneska jsem se ani neoholil. Já jako jsem teď jak Jora na myš, jako... Prší, teďka... Strašné jako dneska, no. Strašně to je hektické všecko. Když jsme do Teska lilo jako hrom. Jo, teď jsem zjistila, že jsem se zase omylem vypla foťák při natačení, takže jsem chtěla říct, že jsem šla do lékárny, potřebovala jsem si ještě vyzvednout recept. A prostě v jedné lékárně to neměli vůbec na objednávku až za 14 dnů, takže to ne, jsem to prostě potřebovala sebou. A teďka, jak jsem šla do lékárny, tak prostě paní tam nebyla, paní druhá mě poslala prostě, že mám stát jako tam, kde je recept, a říkám, ale tu nikdo není, no, že tam prostě je co řešit. Tak mám 15 minut jsem tam stála prostě. Pak ještě jsme šli do obchodu, začalo lít, jak hrom, prší, takže my samozřejmě prostě nechceme zmoknout, nechceme prochladnout, takže bundy, prostě. No, šílené. Nevím, jestli jsem to říkal, nebo jestli se to nahrálo, že nejsem oholený, ale jsem jak krakonož úplně. Jo, to říkala jsem taky, že vypadám jak... Takže jako... Masakry jako no, ale ve Varaždinu budeme za, nevím kolik, 5 hodin. Jonda tu má svůj bejvák, jo. Tady jsme vyjeli, teda teďkom je 12.22. Jo. Za 5 hodin, a ještě při čtvrtě, bychom tam měli být, kolem 6 hodiny bychom měli dorazit do Varaždinu, tam přespíme a zítra vrčíme do Podgory. Jo. A chtěl bych říct jednu věc, vydali jsme dneska video ze včerejška a předčerejška, jak se balíme, a už to má strašně moc hlednutí, takže děkujeme moc a doufáme, že se vám budou líbit i další videa, které budeme natáčet v Kroatii, v Chorvatsku. Dneska budu stříhat večer samozřejmě tento den a vyjde zase zítra a prostě pořád takhle jako. Tady má bejvák svůj, včera jsme koupili ještě Wonder Woman, tak má parťačku do Chorvatska, že? No. Tak my jsme teď vyjeli na dálnici směrem na Bratislavu a Míša po mně chce, že mu mám zjistit, jak se ovládá tempomat, protože jsme na to prostě nepřišli ještě. A prý, podívej se do kastlíku, do přihrádky, do té, knížečka. Tam je knížečka. Tak myslíš tady tu knížečku, Míšo? Tady tyhle jako bifly, jo? Dobře, tady tyhle knížečku, tak já myslím, že zítra to budeš tak vědět, no. No. Takže já tu studovat. Tu knížečku. Jonda kouká na Pepinu, máme tady super, super držák na tablet. Zjistili jsme koupit. Oblepené s Radkou i s Lepou, pane bože. Jedeme jak totální paka. Ale prostě drží mu tam tablet, no. Ale co je největší sranda, že tam má stejné pohádky jako minulý rok, jak jsme do Chorvatska. Jo, protože se tam nedali prostě stáhnout Lego Batman a nic, se tam prostě nedalo. Počkej, vy s tou rukou, já jenom potřebuji se bádat, že předjet, víš? Já bych zrcátko, víš? Jako prostě, co jsem to chtěla říct? No, že jsme nesehnali jako toho, ten držák. Ale jo, držák jsme se dali, no, protože jsme chtěli spoustu věcí objednat na AliExpressu a my to vždycky objednáváme tak, že jako se na to chystáme půl roku. No. Jonášku, tady je ten zámek. Ta čachtická paní, to není ono? To já nevím, ale to není zámek. To nevidím. Tady, na té hoře. Ale to není ta čachtická. To není čachtická. Za chvilku to bude po pravé straně. Za chvilku to bude tady. Spoustu věcí jsem si chtěla objednat na AliExpressu, plavky, ručníky, tašky na, prostě na pláž. Tam. No a vždycky to prostě, tady je. Tady, vpravo. Nahoře, a on to asi nemusí se pát dolů, jakoby, víš, jako ze zdola. Musíš se skrčit. Nevidíš? No, tak. No, to byla zboření, ne? To nevadí. A my to vždycky... Tady bude další ještě. Na videu. Bude další, ten čachtický. Za chvilku. Za chvilku, v čachtický. Tam, jak bydlí ta čachtická paní. No a bych to dořekla teda konečně, že se vždycky jako jo, to objednáme zítra. Jo, a pak to jako, že objednáváme půl roku a nikdy se prostě k tomu nedokopem to objednat, no, takže jsme zase dopadli fajně. Takže si za to můžeme sami. No, tak jdu studovat manuál a za chvilku se ozvem. Máme první zastávku, první odpočívka v Piešťanech. No, jako minulý rok, že? Jako minulý rok. Teď jsme jedli řízky, ale letos teda řízky jsme... Se prděli. Jsme kašlali, ne. Už jsme to nestíhali. Chceš na fuku? Já si dám svačinu. Myša si dá svačinu, my se tady proběhneme na hřiště na chvíli. A se trošku protáhneme, vyčuráme. Na zdraví, čury mury a pokračujeme. Já ti dám boty. Vypni Pepinu, stopni Pepinu a vypni tablet, jo? Posilňuješ se na cestu? Jo, jo.
sendviče. Dobře jsi je připravila. Dobře jsem je připravila, jenom jsem tam zapomněla dát polovinu ingrediencí. Jo? Skýr jsem tam nedala. Já to nevadí, ale... Řízky byly loni lepší, co? Aha, to jako v míru. Jo, a to bílé pečivo, mě už je z toho zase úplně blbě. My jsme na to nejsme zvyklí. My jíme samé zdravé věci doma, tyjo. Já třeba pečivo skoro vůbec nejím, tyjo. No. Já už z toho mám zase úplně špek na břichu z toho. To jsou ty chvíli. Co chceš? Chceš ten chleba? Chceš toast? Nejklidně můj, ten můj. Nechceš? Tak já ti jdu sliknout mikinu, protože tu je teplo. On nechtěl říkat, že to. Čurali jsme. A jedem dál. Tak právě jsme vyjeli do Bratislavy. Pro televizi Nova, Eugen Korda. Bratislava. To se vždycky děláme srandu. Televizia Nova, Eugen Korda. Já bych chtěl nevíc, já bych hlavně to zase nevypnil. Ne, neboj se. Já bych už tu dneska tříkal vypnul. Jo, já to tady vždycky držím. Jo, ale jinak to... Byla jsem šikovná, našla jsem Míšovi, jak se ovládá ten tempomat. Jo, tempomat, jo, jo. Je to. Šikovná jsem se podcenila. a co teď? Kolik nám bývá ještě času? 3 hodiny 07, ani víc. 3 hodiny 7 minut, no. 250 km už jenom, ale jako dlouho, no. Protože víš co, potom v tom Chorvatsku trošku se jede po Prdelkovicích. Prdelkovice. Ale jako jo, dobré. Počasí v pohodě, 25 stupňů tady, že? Jo, se to nějak oteplilo. Vyždělo, bylo 14 a teď jo. Je 25, no. Jsem se řekl mošku pustit. No, to jo, ale velmi lajce, light, jo. My jsme blázni, že za 15 stupňů někdo pustil, to valí do ksichtu úplně. Tak my jsme teď u hranic maďarský. Už půjde, tam je, to vidím, jo? Můžeš, jo. Přejíždíme přes maďarské hranice teďkom. Budou tady po nás chtít pasy nebo něco, teda pasy, asi ne. Nebo na té další, tu ještě, tu už není ale další přejezd, nebo bude ještě jeden? Já nevím. Že bude ještě jeden, tak zatím nikde nic. Možná, že bude dál ještě něco, ale nevím. Možná tam něco vypadá, že... Ne, už nás vítají v tom Maďarsku. Jo, aha, fakt, aha, tak jsme projeli Maďary teďka, no. Maďarsko. Nic, tady žádné kontroly. Tak, my teďka jsme přijeli do Šambateli. Jdeme zastav, počkej, já jenom domů vyndám. Jo, natankovali jsme Benal za 10 700. Za 10 700 Fahrenheitu. No. Je to i tak pod mráčkem, fajně jako na cestování optimální, no. Jo, teď jsem zrovna do storička říkala, že vám natočím. Se mě furt ptáte, jak si dělám ty vlasy, ten drdol. Ne, tak jsem nazvu. No, no. Dej mu tu mikinu. Tak vám to natočím, aj na storičko, aj to, ale teď se mi v autě nechce, tak nebojte, během dovolené to tady budete mít. Jo, jo. No. No. Jede auto, může tu. No, jede tu. Já myslím, že tady nepojede. Zatím jsme neviděli žádné Čechy, že? Vůbec auta, vůbec. Nic. No jenom na tom Slovensku. No tak na Slovensku jo, jako no. No a počkej, tak když tam má do toho obchodu, jdem si koupit pití, jdu čůrat. No já půjdu s váma, no. Jo. My už se pomalinku blížíme k chorvatským hranicím, jsou úplně prázdné cesty. Jakože fakt cesta úplně boží. My jsme teda nejeli přes Slovinsko, jedeme rovnou prostě Maďarsko a přejezd Letenie. Přechod Letenie, tady. A měli by, už jsme za chvíličku dojížděli, už to teda docela nekonečné ta cesta. Jo no. Už bychom měli... Jonda je šikovný. Pořádku se pořád ptá, už už tam budem, kdy už tam budem. Už vydrž, Pipinko. Už tam za chvíličku budem. Letenie. No, tak jsem zvědavá, co po nás budou chtít na těch hranicích. Tam. Nic. Vidíme. Už Janášku bude na těch hranicích. Už to bude, už. Tady je hranice, jo, ty tu máš zadaný bod totiž. Jo, bod, aha. Jsme tady jako, že nám to ukazuje 2 minuty do cíle a to je jako nějaká blbost. Do toho bodu, no, asi. Ale tam máš, ty tam máš nějaký bod.
zadaný. Jo, aby nastal, jo. Ječte výjezdem vpravo. Tak už se blížíme k hranicím teda. Nikde nikdo. My už se blížíme k hranicím, já to teda tady natáčím i zároveň na storíčko a zároveň na to. Váš cíl bude vlevo. Na fotě. Stun to rádio, prosím tě. Počkej, mírně doprava. No, asi tady ne, když my máme ten formulář. No to ne, to on ne, ne, tady ne, tam je vetínka tady... nějaká. Jsme na hranici. Jo, tady kontrolujou něco, vystupujou. No jasně, můžou kontrolovat, co vezem, víš, a tak. Tak. Jeďte na západ. Ty jo, žádné ale. Ale ty teplo. Kolony, nic tady. 23 stupňů. Úplně pohodička. Tak trošku tady nějaké zdržení, si tam někoho kontrolujou. No, ale jsou na hranicích, prostě tady nikdo není, jsou tady tři auta. Nevím, asi možná mají špatně vyplněné papíry. Možná, já jsem to vyplňoval elektronicky, enter Croatia. My jsme to měli, my to máme elektronicky, no nemáme vytištěný žádný papír, mám mobilu, nic. Všechno, máme to prostě ale oni to mobilu, mají v databazi, no. Jako oni podle občanky. Takže tu teď chvilku stojíme. A je to. Tak, hotovo. To je bez problémů. Bez problémů. Tři jenom auta před náma, trošku jsme se zdrželi, asi no, tam nevím, pět minut, 10 minut možná. Ani ne. Ale jenom jeden se podíval vlastně na občanky, druhý se podíval na občanky, ani roušky tu nemají. Jo, jeli jsme na občanky, jako, protože i Jonda má občanku, takže v pohodě. Takže v pohodě, jsme v Chorvatsku, jupi, už jsme u moře, už jsme ve státě, kde je moře. No. Už tam budeme za chvilku. Tak. Teď už projedeme Jonášku městem, teď už tady kousíček je ubytování. Jo. No jasné. Jsme tady měli trošičku takový incident. No incident z toho ne. Červená až tyho. No já nevím, my jsme prostě jeli. A najednou jsme sjeli a byli jsme zpátky v Maďarsku, no máme přes hranici, prostě. Konec dovolené. Jako, a teďka prostě nás to tahlo, že jsme zase na hranici a že zase musíme přes ten přejezd, kde jsme jako byli, tak se na nás dívali jako už jak na blbečky. No ale tak jsem mu říkal, my iš mo iglíš mešo iš. Zabloužili jsme, že jedeme do Varaždínu, zašto do Varaždínu. A prý Michal, co rovno? A říkám, ne, říkám, proč jedeme do Varaždínu, se nás ptá. Jako spát. Hej, ale navigace nás teďka spát. Selhala, ale hej, tak navigace těžce selhala. Ty ve mě už normálně bolí hlava dneska, už toho mám tež dost, ty já jsem vytřepaná ze všeho. Máš to tam uložené, co jsme jim říkali? Tak jde. No, jo, ty jsem přešti to překladal. Já jsem mu to četl, ale on si musel myslet, že jsem blázen. Že jsi blázen? No počkej. Jo. Iskupili jsme se, jdeme u Varaždín. Že ještě jsme chtěli říct, že jsme tady před chvíli byli. Přijde Negoš, to jsme se mimo išli. Ale on se, on, ten druhý se díval úplně do nás. Mimo ale išli. On to pochopil, protože by nám potom říkal, kam jedeme, jako, kam máme jedno. Ježišmarja, zaš to Varaždín, zaš to. Rovně. Říkám, ne, on se ptá, proč jdeme do Varaždínu. Proč se neptá, proč jdeme do Varaždínu, když to mají v centrální tom databázi jako napsané, že? Hotel. Takové, jo, hotel. No, tak Podgora se ho potom říkal. Rozbušilo srdce, jako, protože to je taková blbá, no, už toho je dost, jo, dneska na nás. Samé nějaké také. Hej, ale kde my jsme sjeli? My jsme nějak blbě sjeli, hej. No nevím, nás to ukazovalo úplně, odbočte hned doleva, přece jsme se tam dívali. Jo, tady nás to, jo, tady starý, jo, tady jsme si žili, víš, to zpátky. No, ale proč? Nevím. Proč jsme si žili zpátky? Takže my jsme vystoupili do země, vystoupili jo, a zase jsme vstoupili. A já říkám, dít, jsme v Maďarsku. A prý Michal, ne, dobro, došli. A říkám, dít, tady jsou maďarské radice. Tak konec dovolenky, dobré, no. Jsme se projeli do Chorvatska. Hej, tak to ne. Aspoň je sranda, jako. Hej, ale víš, kolik lidí takhle sjede třeba a vrací se? Jako? Nebo už to toho budem, pipinko. Ach jo. Hej, tak lidi, my máme zážitek. Normálně, dívejte se. Hej, tak to bylo jak teďka hledat hlavolam. My jsme se domluvali přes, protože pán tady není v ubytování a on nás navigoval anglicky, že máme otevřít safe, tam nám vypadne klíček a že uvnitř jsou prostě vrata. Uvnitř je klíč od vrat. A dívejte se, kde se Michal nasoukal s naším Tucsonem, jo? Hej, tady prostě do takého prostoru úplně. Hej, jo, zavřeš to,
Hej, tak to bylo husté teďka, no tak to byl zážitek masakrovostní. Hej, tak to je brutá. Tady stojíme takhle, jakože. Hej, to bylo jak hledat klíč pevnost Boart. Jo, našli tam Black Pipinka. To bylo jak pevnost Boart, hej, no tak to byl masakr. My anglicky to jsme úplně nerozuměli, jaké číslo, safe, ty jo. Počkej, mám kadě, masakr, jsme tady, dobře, jsme ve Varaždinu. Vždy tu je miliarda místa. Hej, však já jsem ti říkal, že tady je místo. Ty jsi mi nevěřil furt. Však tu máš místo. Jo, uvnitř je rozsvíceno, neboj. Tak zavírám bránu, jo? Jo. Počkej, já to dodačím. Čekej, Jonašku. Počkej. No, můžeš, kde máš boty? Počkej, zavírám bránu. Tak. Kde ten klíč? Tady ho mám ve tom, vevnitř. Dám ti boty, pojď. Kamery. A co by se stalo, kdyby to uviděli kamery? Tady to dej. Tady si to dej. Hej, tak to je hustiárna. Tak, jsme tady. Tady máme celý byt pro sebe, že? Je, Joni, ty tu máš vanu, podívej. Jo, velkou. No. Velkou vanu. Je tady ještě takhle. No, tak uděláme si takovou malou tour. Tady máme v centru Varaždinu. Jako pěkné ubytování. Jo, krásné, no. Počkej, kde se tady rozsvící? Tady je taková jeden takový pokoj. Tady je jako kuchyňka. No, pak tady je další pokoj. Ježiš, tu zase jede klima. Třeba vypnout. Všichni pouští klimy, ty je šílené. Ne, já jsem to vypl. Tady je taky pokoj. No, fajné, pěkné. Další pokojíček. No, super. Pěkné, že, Joni? Aha. No. Tady se teda tam mohl tu sedět. No, takový obývák, víš, tady. Oh. No, fajné, pěkné. Jdeme tady do vaní. Jo. My jdeme pak do sprchy, z Pacifiku, jo, jdu první. Jo, já jdu stříhat video. Tady stříhat video. Určitě dneška. A jdu spát, a zítra pokračovat. No. Ale pojďte se mokrá, jaká je ta voda. No, jdeme se na to podívat, jaká je ta voda. A je mokrá asi, ne? Jo. Že je mokrá ta voda. No to teda jo. No, doma máme sprchat, že jenom. Máme malinkou paničku, že jo. Tak jo. Takže se loučíme. Takže zítra. Čau. Pokračujeme.